Ahoj lidi, chtěl bych vám ukázat místa, kde jsem rád. Třeba u táty Chváčově. Tady táta bydlí. Tady chodíme na procházku. Tady všichni odpočíváme. Tady už nemůžeme, je to zákaz vstupu. A tady zkoušíme o zvědu. Haló, je to někdo? Tady mají novou stezku pro cyklisty. A taky tu hraju na počítači. Mějte se krásně, sdílejte, lajkujte, tak čau.